Americká psycholožka Amy Cady řekla krásnou větu. Prosím vás, kdo tady jste tím trošku, tak to neberte úplně do slova. Když nám jde o život, není čas na deprese. To znamená, v okamžiku, kdy my se dostaneme a zabezpečíme si ty základní potřeby, má slovo pyramida potřeb, tak začne automaticky klesat psychická a fyzická odolnost. Já jsem byl v létě třeba v Himalájích, to ne, že by se chlubil, ale jezdíme se studentama, rád jezdím do těch zemí, kde ještě ten blahobyt, jo, tamilská část Srí Lanky, Guatemala a tak dále, takový ty země zajímavý, ne z důvodu jiných než toho prožitku. A my jsme tam učili v nejvýš položené škole, v základní škole, která, jestli jste někdy byl někdo v Ladaku, tak to je ten malej Tibet, kam byli vyhnaní ty mniši, že jo, a tam je hlavní město Leh, když pojedete jeepem, ještě vejš do 4000 asi něco, tak tam je nejvýš položená základní škola v Indii. A já to říkám z toho důvodu, že ta škola, si představte, začínala v 10 a končila ve 2. Ona měla každý den jenom 4 hodiny. Ten důvod byl velmi prozaický. Ty děcka se tam scházely z těch kopců až 2 hodiny pěšky. Tam 2 hodiny pěšky zpátky. Já nechci, aby naše děti, samozřejmě, že nechcete toto, chceme nějaký blahobyt, ale víte, co to mělo za konotace? Tam jste neviděli obézní dítě. Tam jste neviděli dítě s nadváhou. To prostě nejde. To by tam nedošlo do té školy. To znamená, že vlastně určitý limity, které nám dávala doba, nás vlastně utvářely a formovaly k dobrýmu. Blahobyt ty limity roztahuje a tu zodpovědnost za ty limity už musí převzít člověk sám. Proto vlastně ve své době, ve své podstatě ten blahobyt je z tohohle důvodu velmi nebezpečný a nepříjemný, protože ten blahobyt nám ty limity roztahne a teď si poraď. A kdo si ty limity neumí dávat, tak bohužel v současné době je schopen se přejíst do 150 kilo. Je mi to jako líto. Kdo si ty limity umí dávat, tak se nemůže přejíst. To znamená, je to o těch limitech. A to je to těžké, co v současné době máme. Respektive, já tady nechci poučovat, ale F.X. Schalda už napsal ve 30. letech krásný fejeton, že svoboda, která implicitně neobsahuje limity, je pro toho dotyčného smrtelná. A to je přece krásný. Jo, to znamená, že čím víc tu svou lidé chtějí, na co mám právo. Ale o povinnostech moc nemluvíme. A to je přesně to, ano, když chceme svobodu v jídle a nechceme, aby naše populace a naše děti byly obézní, je tu jediná možnost, že se ty děti budeme ty děti inspirovat a učit, aby se uměly limitovat. Do současné doby můžete 24x7 jíst. A to je co chuť, zastavíte si u benzínky, pizza go home, KFC, McDonaldy ve 2 v noci. A tyhle limity už musí někdo regulovat, ale doba a stát už je regulovat nebude. Už si je musím regulovat sám. Proto Nietzsche zase napsal krásnou stať, svoboda k čemu? Otazník. A ten konec je vlastně, že svoboda k zodpovědnosti. Pokud nemám zodpovědnost ke svému tělu, jsem schopen se přejíst do 150, je mi to líto, ale pokud není člověk nemocen nebo něco. Jo? A to je ten problém.